Té si mohou oddechnout tuto chvíli, když jste slyšeli sami, že to byl takový pokus. A teď pozor, protože tohle je parádní trefa Miroslava Stocha. Tak v 17. minutě se slávisté ujímají vedení a tohle je opravdu kuriózní moment. Z vlastní poloviny Miroslav Stoch nachytal Andreje Pjatova. Miroslav Stoch dává svůj čtvrtý gól v této přípravě, je nejlepším střelcem Slávie. Takhle se to všechno zrodilo. Rychlá rozehrávka na polovině Slávie. Do